Dobrý den, vítám vás u přednášky, kde bych vás chtěl seznámit se společností EGT a říct vám několik slov o přípravcích společnosti nebo o přípravcích Energen. Jako hosta tady budu mít inženýra Kamila Krause z katedry botaniky a fyziologie rostlin, s kterým velice úzce spolupracujeme. Co se týká společnosti EGT, tak společnost je vlastníkem know-how a producentem výrobků Energen a má samostatný vývoj výrobků, technologií a samozřejmě se snažíme nepracovat jenom s těma samotnýma výrobkama, ale dávat dohromady i metodiky vedení porostů, doplňkový výživy, tak, aby to mělo logiku, zvlášť v těch obtížných, v tom obtížnějším průběhu počasí nebo v těch horších teritoriích. A s tím souvisí i poradenství, který považujeme za nedílnou součást vlastně toho, že jsme výrobce a že prodáváme. Společnost má vývojový tým, rád bych řekl mladý, ale jeho součástí jsem i já, takže mám vlastně vedle sebe Kamila Krause, který nahlíží při pokusech do toho, co se děje uvnitř rostlin. Pak s námi spolupracuje jako šéfka Fytotronu Lenka Vinšová, která zajišťuje ty pokusy, které k tomu Fytotronu přináleží a plno dalších věcí. A potom Klára Machová, která má na starosti pokusy maloparcelkový, provozní a řekněme i servisní práce, které souvisí i vlastně s laboratorníma analýzama. A samozřejmě, protože, jak už jsem říkal, že jsme i nejenom, že se snažíme být výrobní firma, ale že k tomu přidružujeme poradenství, tak vedle mě stojí i Petr Král jako poradce, který má na starosti československé teritorium a v podstatě společně se snažíme vytvářet postupy, které ovlivňují ekonomiku na podnicích. Nejde jenom o to prodat výrobek, jde o to, aby jsme si řekli, jaká odrůda, třeba pšenice se tam do toho teritoria hodí, jaký postupy v určitém stresovém momentě tam použít a jak to vyladit, aby to mělo dobrou ekonomiku, aby to nestálo moc peněz. To agronoma vždycky zajímá. Ten výsledný, nejenom ten kombajn, co mu přinese, ale i to, kolik ho to stálo. To je taky moc důležitý. Naším výlučným partnerem je smluvní výrobce společnost AV Ecocolor, která nám zajišťuje výrobu našich přípravků Energen a je vlastně i garantem kvality našich přípravků. A dalším partnerem je společnost Energen Export, která nás zastupuje v teritoriích, ve smluvních teritoriích v zahraničí. Stará se nám o proces registrace přípravků v zahraničí, hledá strategický obchodní partnery, připravuje registrační pokusy, samozřejmě ve spolupráci zase s námi, to mám na starosti já, protože tu pokusnickou, tu odbornou část v tom zahraničním obchodu si zase řeším já a realizuje obchody. Ať už je to třeba Rusko a teritorium Svazu nezávislých států, Ukrajina, Gruzie, Arábie, Evropská unie, jako těch teritorií dneska, kde jsme začali poctivě pracovat, už je hodně. A co se týká zahraničí, tak když se podíváte na tu mapu, v těch modrých teritoriích probíhají pokusy, v zelených současně vedle pokusů i registrace. Už je ta mapka starší, zase dneska je to v dynamických změnách. Třeba modrý Mongolsko už má registrace, zelený Mongolsko, takže už by mělo být vlastně červený, že už tam probíhá obchod. Tam, kde jsou oranžový, tam máme platnou registraci, ale ještě tam neprobíhá plnohodnotný obchod, tak bychom si představovali a v červených zónách už probíhá obchod buď v samém počátku, anebo už tam normálně běží. No a jaký jsou naše priority v zahraničí? Určitě Ruská federace, tady vidíte naši agronomku Natálii Malutinu, která ať už z hlediska výživy i stimulace
je člověkem na svém místě, velice pracovitý člověk, získává nám velice přesnou zpětnou vazbu od agronomů. V Německu nás zastupuje firma, která vlastně nám zastřešuje regionální odbytový servis, současně ve Španělsku, v Itálii, ve Francii, ve Švýcarsku, v Rakousku, v Rumunsku a v Maďarsku. Velice zajímavá země pro nás Mongolsko, protože je tam hodně témat k řešení. Je to složitý teritorium, dole vidíte naši loňskou návštěvu, zase nás tam, pokud koronavir dovolí, tak nás tam čeká další cesta. V rohu vidíte jména Edgara Alojana, což je člověk, který vlastně nám zajišťuje přes Energen Export ten zahraniční obchod. A tak, kde jsme byli na návštěvě v Mongolsku a chodili jsme v Pšenicích a dívali jsme se na růstové charakteristiky a vždycky v těch nových teritoriích se snažíme pochopit, kam se to směřuje a co je možné tam a co je tam nejdůležitější. Nemusí to být naše přípravky, můžou to být i další kroky, které s tím synergicky souvisí. Dále vidíte vlastně moji přednášku v Institutu zemědělství v Chersonu v jižní Ukrajině, kde jsme zahájili rozsáhlou spolupráci. A protože jednou z našich hlavních parket je zadržení vody v rostlině, tak samozřejmě i arabský teritorium, celá Arábie, je pro nás velice silným a zajímavým partnerem. Tady vidíte pokusy z Gruzie, vpravo vlastně stimulaci osiva, Energeny, Germinem a Fulhumem, vlevo kontrolu. To je jenom pro zajímavost, jinak naše gruzijské zastoupení nám bude připravovat regionální servis v Kazachstánu, Azerbajdžánu, Arménii, a protože musí mít vždycky firma, když je to vzdálenější teritorium, partnera, který je obchodně způsobilej a i třeba odborně se tam o naše zájmy postarat, tak, aby to fungovalo. To je vždycky spolehliví lidi, všechno je o lidech. No a konečně k přípravkům Energen jsou to polyfunkční přípravky za solidní ceny. Myslím si, že to, co přinášíme, hlavně v tom segmentu zadržení vody v rostlině, jako nemá moc velkou konkurenci, ono to zní moc drze, ale rádi půjdeme do srovnávacích pokusů, pokud nás někdo vyzve, protože víme, že naše účinky jsou velice silné. Jsme i výrobcem huminových látek. Huminové látky si sami testujeme v průběhu výroby, aby jsme si tam udrželi tu kvalitu, snažíme se na nich pracovat. Dnes už víme, který segmenty těch huminových látek primárně ovlivňují kořenovou soustavu, takže to uspůsobujeme tak, aby se zvyšoval ten výkon a průběžně se to testuje, ten výkon té kořenové soustavy ve fytotronu. No a co se týká těch základních stavebnicových účinků přípravků Energen, tvorba kořenů. Každá firma, která se zabývá stimulátory, musí mít kvalitní výkonný systém pro práci s kořenů, protože kořeny jsou základem tvorby výnosu, zvlášť v regionech, kde třeba není dostatek vody, tak vždycky na tom začátku s nimi musíte dominantně pracovat. Zadržení vody v rostlině, to s tím úzce souvisí. Schopnost zadržovat vodu v rostlině je dneska velice žádaná, což nás samozřejmě těší. A těší nás i to, že ty účinky zatím, když jsme dělali registrační zkoušky, tak vždycky třeba některé ty registrační autority potichu, bez toho, aniž bychom to věděli, dávali ty místní konkurenční protistresové látky nebo výrobky proti nám a pak přišli a říkali, hele, tak byli jste nejlepší. A my nejsme velká firma, nás to těší, že v podstatě máme tuhletu schopnost a že nás to uvádí snadno k těm zákazníkům. Aktivace nitratreduktázy, to je účinek, který je velice důležitý, protože ať už když chcete ovlivnit kvalitu pšenice, nebo v hlavním období růstu, kdy vlastně ty rostliny mají dynamický růst a kolikrát tam pokulhává to zpracování a zabudování dusíku. To se vždycky hodí, když potřebujete ty rostliny posouvat dopředu. Vlastně 4krát rychleji a víc zabudováváme nitrátovou formu dusíku do aminokyselin, takže nic víc tomu není třeba říkat.
Podpůrný fungicidní a baktericidní účinek, toho jsou nositelé přípravky, který máme několik přípravků, všechny se jmenují Clean Storm, jsou to jejich mutace. Ten fungicidní účinek je dneska už hodně vysoko. Máme to testováno i ve srovnávacích pokusech v rámci klasických fungicidních pokusů se syntetickými fungicidy a vycházíme velice dobře, těší nás to. A samozřejmě každá stimulační řada musí mít nějaký takový ten stimulační účinek, to znamená zrychlení růstu, zvětšení listové plochy a prostě obecný účinek stimulace. To je povinnost, to tam prostě být musí. A ve finále indukce zvýšené tvorby cukrů, aromatických látek v rostlinách, to je zajímavý třeba pro cukrovou řepu, pro révu vinou. Je to zajímavý i třeba pro plody jahodníků, který krásně voní, jsou pevnější, protože vám díl vydrží ovoce. Všechny plodové ovoce jsou víc aromatický, i zeleniny. Takže tam je to velice zajímavý účinek i jako komerčně, protože když ten zákazník je spokojený, tak jako nás to u něj samozřejmě potom drží. No, první přípravek je Energen Germin FH, který se společně s Fulhumem, s přípravkem Energen Fulhum Plus, používá ke stimulaci osiva. U pšenice například půl litru Germinu a půl litru Fulhumu na tunu osiva. Jo? Nemění to s tím účinkem, s tím přepočtem na hektar. Tam se to potom dělí tím výsevkem, ten účinek není moc drahej za to, co to přinese. A navíc třeba u ozimých pšenic na podzim nemusíte při stimulaci kličkovat před herbicidama. Protože stimulace vám vždycky regeneruje herbicidy, ale už to máte u toho osiva. Co umí? Umí pracovat s kořenama, určitě má tam přídavek živin pro start, to semínko vždycky přivítá, určitou sumu živin a štěpení bílkovin na prekurzory hormonů, takže tím se aktivují hormonální aktivity. A co já považuji za hodně důležitý, že to konkurence nemá, tak je štěpení škrobů na cukry. To znamená rychlé uvolnění energie, to v určitém momentě dává opravdu sílu tomu a vyrovnanost tomu scházení. A samozřejmě i zesílenou energii klíčení. Co se týká indukce toho klíčení, tak v podstatě jeden moment je tady třeba vidíte osivo máku, kde jsme připravovali složení přímo na zakázku pro firmu Labris, která se zabývá produkcí osiva máku. Tam byla zajímavá ta skutečnost, že nejdřív, a takhle se chovají potom všechny plodiny, je vidět, jak nejdřív ta rostlinka směřuje energii do bohatě větvený, jemně větvený kořenový soustavy. Nahoře to nevidíte. Teď jsem zrovna dostal třeba informace z Mongolska a bylo to velice podobné. Kontrolní pšenice nestimulovaná, vyšší, velice rychle vystřelila, vyšší, světle zelená. My jsme seděli a byli jsme menší a tmavě zelený. Po prvním dešti se všechno obrátilo a tam, kde byl Germin s Fulhumem, tak to vystřelilo, protože ta naše pšenice dělala kořeny. Ona si počká a pracuje dole pod zemí a to semínko pracuje s kořenama. Tady bych ještě mohl poprosit kolegu Krause, že by k tomu ještě řekl několik slov, protože on právě tady na tom poměrně dlouhou dobu pracoval. Dobrý den, děkuji za slovo. Já bych pověděl něco málo k ošetřené variantě osiva maku. Tato varianta byla vlastně na zakázku požadováno vytvořit takové chemické složení daného mořidla, aby vlastně docházelo ke snazšímu klíčení a růstu mladých rostlin maku, protože vlastně mák je jedno z nejmenších osiv, které vyséváme a jeho scházivost z tohoto důvodu bývává problematická. Když se tedy podíváte na pravou stranu prezentace, kde máme ošetřenou variantu Energenem, Germin plus Fulhum, tak vidíte indukci tvorby kořenového systému velice jemného vlášení od vlastně hypokotylu, to je lokalita, kde navazuje zelená část na kořenový systém, až ke špičce vlastně
ke špičce toho kořenu, kde potom dochází k dlouživému růstu. Naopak kontrolní varianta, na kterou když se podíváte, tak má krásnou délku toho kořene, na to jsme byli vždycky zvyklí, ale je tam absence právě toho kořenového vlášení, které je potom důležité v následném vývoji toho maku, protože samozřejmě bohatě navětvený kořen nám bude mnohem snáze přijímat živiny v půdním roztoku, v okolí daného kořene a zároveň bude mnohem snáz přijímat i vodu, která by mohla být případně v nedostatku. Takže takovýto kořenový systém bude mnohem výkonnější než kořenový systém kontrolní rostliny, i když je ten kořen delší o kousíček než varianta ošetřená. Děkuji. Já bych ještě doplnil Kamila Krause, protože vím, že mák se pěstuje v nemnoha zemích, že se jedná o potravinářský mák. A přešel bych k dalšímu výrobku, a to je přípravek Energen Fulhum Plus. Je postaven na modifikovaných huminových látkách, to znamená, že dominantně pracuje s kořeny. A z toho důvodu logicky patří do počátečních fází vývoje, kdy udělá nejvíc práce. Můžeme ho používat třeba v hlavním období růstu v přísušcích, když to sucho nám začne redukovat kořeny a není úplný to sucho, tak pak může ještě podporovat vlastně druhotně tvorbu kořenů nebo udržení kořenové soustavy, což bývá hrozně důležitý, protože když máte třeba u pšenice ve finále plnění zrna, tak samozřejmě vy potřebujete mít dole silný čerpadlo, který je rozhodující pro to, jak se vám budou asimiláty do toho zrna plnit. Takže je dobrý občas ho použít i v tom období hlavního růstu, pokud nastane ta situace, že se vám přirozeně díky průběhu počasí ty kořeny regenerujou. Má v sobě i látky na podporu a příjem dusíku, což je logický, patří to tam, takže ta podpora práce dusíku a mírný účinek na zadržení vody v rostlině. My ho tam totiž nepotřebujeme mít moc silný ten účinek, protože ho dominantně používáme ten přípravek v první půlce vegetace, kdy je většinou ještě vláha k dispozici. A kdyby nebyla, tak k němu umíme přidat třeba malinký množství přípravku Energen Clean Storm, třeba jenom 0,1 litru na hektar, který v kombinaci s ním ten účinek dokáže zajistit. Tady jenom takový krátký nahlédnutí na pšenici tvrdou. Vlevo vidíte účinek Fulhumu. Máme jiný účinky, ale tohle jsem jenom chtěl ukázat, že umí a že zákazníci nám říkají, opravdu je to vidět i na oko, ten účinek. Zvlášť, když se to třeba zkombinuje s mimokořenovou výživou a pokud se ten porost správně vede, tak opravdu je tam ta dynamika toho růstu úplně jiná než v neošetřených variantách. Přípravek Energen Fructus Plus je určen pro podporu tvorby a výnosu semen, plodů, velice pozitivně ovlivňuje nárůst semen a plodů, což je hrozně důležitý. A má v sobě huminové látky, to znamená, že ještě pracuje s kořenama, což je hrozně důležitý taky, ale už ovlivňuje velikost plodů, což je zajímavý u révy vinný, kde ovlivňuje i navýšení tvorby cukrů, extraktivních látek. A to samé dělá i třeba v meruňkách, broskvích, jabloních, ten účinek je v jahodnících, tam je to stejný. A je to přípravek, který, řekněme, ve druhé polovině sloupkování, ve druhé polovině období hlavního růstu, umí snižovat obsah dusíkatých látek ve sladovnickém ječmeni, ten, co pěstuje na pivo, což je důležitý zase, protože někdy ten průběh počasí je takový, že ty dusíkaté látky nám letí nahoru, když třeba pozdní mineralizace dusíku a tak dále. A tam on tu práci odvádí tím, že zvětšuje velikost zrn a tím, že se nám naředí endosperm. Samozřejmě nejlíp nám to udělají včasné srážky, když přijde voda, tak se to děje přirozeně. Ale jako pokud by tam hrozilo, že tam bude opožděná mineralizace dusíkem, tak tenhle moment, ta aplikace Fructusem, tam může hrát velice příznivý moment. A jinak samozřejmě 0,1-0,2 litru Fructusu opakovaných aplikacích do sladovnického ječmene
můžeme použít místo třeba Cleanstormu, který tam nepatří, protože podporuje práci s dusíkem. A těch 0,1-0,2 litru toho Fructusu má výborný účinek na zadržení vody v rostlině, protože to je přípravek, který má velice silný protistresový účinek. Tohle je moment, který je pro mě velice zajímavý. V loňském roce nám přišly z Gruzie fotky, kde vlastně 21 dní po sklizni si chlapi si jenom tak ustřihli si větvičky s plodema a potom psali a volali a posílali fotky a říkali, hele, ono to vlastně i zlepšuje schopnost uskladňovat ty plody, protože se tam zvyšuje, jak jsme to konzultovali s Kamilem, i množství energeticky bohatých látek, cukrů, a ta energie, která zůstává v těch plodech a plus ten účinek zadržení vody v rostlině vede k tomu, že se tam nestrácí ta voda. Takže nejenom ten vliv na tvorbu výnosů, ale že i ty plody mají lepší schopnost uskladnění, což je příjemný. Energen Cleanstorm je, myslím, že naší vlajkovou lodí do sucha. Tak jako ten Fulhum měl ty kořeny, tak Cleanstorm je opravdu univerzální výrobek. Umí pracovat i velice příznivě ovlivňovat vývoj rostliny, když jsou velký výkyvy teplot. Když ta rostlina dostává velký teplotní rázy, tak tam ji dokáže i třeba nižší dávka 0,2-0,3 litru velice dobře ochránit, půllitrová dávka už velice suverénně. Zvyšuje příjem zpracování dusíků, to k tomu patří, výborně pracuje tím pádem v obilninách, zvedá tam dusíkatý látky, ale umí ovlivnit aromatické látky v plodech a v semenech, zvětšovat mírně, ne tolik jako Fructus, ale zvětšovat plody a semena, ale razantně ovlivňovat aromatické látky v plodech a semenech. A co umí, je zlepšovat zdravotní stav. Když byl používaný ve fungicidních pokusech, měl tam opravdu vynikající výsledky. U mnoha chorob dosahoval 95% účinku fungicidních pokusů, průměru, přípravků tvrdých. Máme tady rozděleno to dávkování, můžete si to přečíst, ale prakticky nejpoužívanější jsou 2 dávky. 0,1-0,2 litru, spíš 0,2 litru na opakovaný nízký aplikace na zadržení vody v rostlině a přibližně půllitrová až 0,7 litrová dávka, pokud chceme řešit zdravotní stav. Tam opravdu do toho musíme dát větší, tam jsou extrakty z rostlin, které velice dobře potom pracují s tím zdravotním stavem. A samozřejmě musí to tam být opakovaně, pokud je to nějaká, řekněme, pokud tam není možno používat fungicidy. Tady se můžete podívat na protistresové účinky pšenici tvrdý. Málo kdy je to vidět takhle na oko. Občas ano, ale většinou je ten účinek víceméně trošku skrytej a třeba vám to ukáže až kombajn. A potom třeba zjistíte, že máte větší zrna a výnosově, že to je vejš. Takže, ale někdy přijde takovýhle moment, že je to vidět i přímo na oko a že se to můžete přímo ten účinek na tom poli nafotit. No a tady bych opět předal slovo inženýru Kamilu Krausovi z katedry botaniky a fyziologie rostlin, který je pro mě partnerem, který nám pomáhá vidět dovnitř do těch rostlin. Já jsem dřív v podstatě, když jsem dělal ty pokusy, tak jsem měl to, co jsem viděl, nebo co jsme si změřili, hmotnost 1000 zrn, dusíkatý látky, to jsme si uměli změřit, ale to, co se skutečně děje v rostlinách, tak to vlastně spoluprácí s Kamilem teďko najednou víme 10krát víc, ale taky 10krát rychlejc. Takže já bych mu předal slovo, aby nám řekl několik slov o tom, vlastně, čím se zabývá. My se v rámci jednotlivého vývoje a bádání nad účinky přípravků na rostlinách v polních podmínkách zabýváme základními 3 tématy. První z nich je indukce paměťových látek proti stresu způsobeným suchem a s ním souběžnými vlastně typy stresu. Já bych k tomu chtěl říct, že vlastně primárně, nebo
když jsme objevili vlastně látku, která nám o tom vypovídá, tak jsme dosahovali velice zajímavých výsledků. Ta látka, která nám vlastně vypovídá o míře zasažení té rostliny suchem a zároveň ji indukujeme, díky čemu vlastně jsou ty rostliny mnohem odolnější vůči suchu, ale nejenom suchu, jsou odolnější potom vlastně i vůči mrazovému zásahu. Máme tam i zvýšenou vlastně rezistenci potom v důsledku i proti houbovým chorobám a možná i dalším vlastně typům patogenů, které zatím nevíme. Ten výzkum je stále aktivní, tak se nazývá prolin. My o ní budeme mluvit potom i v následné prezentaci, pokud budete mít zájem se na ní podívat. A samozřejmě v důsledku potom rozbourávání této energeticky bohaté látky, která chrání tu rostlinu a pomáhají se vyrovnávat se stresem způsobeným suchem, chladem nebo případně teda zasolením nebo nějakou chorobou, tak dochází k uvolňování poměrně velkého množství energie, což pomáhá rostlině potom zpětně se regenerovat. Zároveň tohle spolupracuje s tím druhým bodem, o kterém vlastně, nebo který máme v poznámce na prezentaci, což je akumulace energie vlastně v té stresované rostlině. V důsledku kumulace energeticky bohatých látek nedochází pouze ke kumulaci prolinu, ale dochází ke kumulaci cukrů. Adenozin trifosfátu, nebo je tzv. ATP, což je látka, která je zase bohatá na volnou energii, pohotovou energii pro tu rostlinu, kterou může vyvazovat v ten moment, kdy ji potřebuje, pomáhá se té rostlině vyrovnávat se stresem. No a potom v důsledku poslední bod, pokud stres odezní, přijde voda, nebo přijde oteplení, nebo patogen prostě je odstraněn, tak zpětná regenerace. Pro rostlinu je vždycky mnohonásobně výhodnější, pokud má v zásobě dostatečné množství energeticky bohatých látek, protože potom je schopna mnohem snáze a rychleji, efektivněji zregenerovat a dohnat vlastně vzniklou ztrátu oproti konkurenci. Další oblastí, která je velice zajímavá a začíná být ve světě stále aktuálnější, je ekologie. Právě proto se snažíme mít kvalitní výkonné přípravky do ekologie a pracujeme i na rozšíření toho sortimentu. V současné době ještě o další 2 přípravky. Prvním přípravkem je poměrně univerzální Energen Algan. Přiznám se, že jsem dlouhou dobu testoval, když jsme začínali s řasama, to je přípravek postavený na extraktech z řas, tak jsem testoval řasy od mnoha výrobců. A je to zajímavé, že třeba existují 2 výrobci, kteří těží z dlouhých přílivových zón, kde jsou velké změny teplot v zimě i v létě, a to indukuje v těch rostlinách nejenom látky, které přirozeně jsou ve všech řasách, které podporují tvorbu kořenů, ale i velice bohatý fytohormonální život a i protistresové látky. Takže třeba ty řasy, které používáme od společnosti Acadian Seedplot Limited, můžu říct, že patří k té špičce. Pak jsou tady třeba, nevím, asijský, jihoafrický řasy, které jsou výborný, ale dominantně na tvorbu kořenů. Ty ostatní nadstavbové účinky, jako mají ty řasy z těch přílivových zón, ty už třeba nemají. A náš přípravek Energen Algan je, ať už jsem říkal, registrován do ekologického zemědělství a je postaven na tvorbě kořenů, ale taky umí velice solidním způsobem zadržovat vodu v rostlině. Což jsou dneska takový synergické účinky, které v tom zemědělství ekologicky mají velký význam. Umí pracovat i s cukrama v plodech, takže je to přípravek poměrně univerzální a lze ji používat po rozsáhlý období vegetace, ať od mladých rostlinek až po, řekněme, období tvorby a zrání plodů. Můžete ho používat klidně i na stimulaci osiva, ale na stimulaci osiva budeme v blízké době registrovat do ekologického zemědělství během roku 2 nový přípravek, který bude velice zajímavý. CleanStorm E. Už jsem vás seznámil s přípravkem Energen CleanStorm. CleanStorm E, to E zatím přeznačuje, že je směřován do ekologie. Nemá v sobě některé látky, které ten klasický CleanStorm má z logických důvodů, protože nepatří ty látky do ekologie, ale naopak je tam posílená
ta skupina látek extraktu z rostlin. Je tam bohatší sortiment a daleko větší koncentrace z extraktu z rostlin. To znamená, že ten jeho účinek z hlediska, řekněme, zvyšování prahu tolerance k houbovým onemocněním je nejvýznamnější z těch našich přípravků, je velice silný. Umí ovlivňovat taky vlastně tvorbu cukrů, aromatických látek, zadržení vody v rostlině, opět velice univerzální. Neumí pracovat s dusíkem, nemá podporu práce s dusíkem, protože to tam do té ekologie prostě nepatří ta účinná látka. Myslím si, že opět z hlediska používání vědecký 4 litrů na hektar na zadržení vody v rostlině, 4 deci na už práci s cukrama a 6 deci, někdy i víc, nebo i pod půl litru do 0,7 litru na, řekněme, fungicidní účinek. Na ten účinek není to fungicid, ale umí to opravdu vytáhnout ten účinek a tu schopnost té rostliny odolávat těm houbovým onemocněním, zvlášť u pravých hub, opravdu velice vysoko. A ty účinky jsou překvapivě zajímavé. Tady se můžete podívat na pokusy, které jsme dělali v pšenicích. My jsme si schválně vybrali velice zdravý odrůdy pšenic. Bylo jich tam víc, ale já jsem vybral z toho takový ty typický příklady účinků. První byla odrůda Balitus, kde vlastně vidíte, že jinak abych to ještě předestřel na úvod, modrý sloupeček je kontrola, červený sloupeček je klasický fungicid a zelený je jenom používaný Algan a Clean Storm. Tam je jenom vlastně čistá ekologie. A když se podíváme na tu první odrůdu Balitus, tam vidíte, že ten fungicidní účinek byl významný a udělal tam nějaký výsledek, ale že my jsme tam udělali srovnatelný fungicidní účinek a pravděpodobně, protože se jednalo o pokus ve velice stresových podmínkách, ten rok 2019 byl velice stresový u nás a vlastně ty rostliny byly pod tlakem, tak tam převážil i ten protistresový účinek a podpora, řekněme, stimulační a podpora zdravotního stavu. Když se podíváme na další odrůdu Rivero, tam je dominantní účinek klasického fungicidu a řekněme, ta rostlina už v tom momentě nepotřebovala tak moc pracovat i se zdravotním stavem přirozeně. Přestože ten účinek toho fungicidu tam je vidět, tak i sama o sobě je tam vidět, že bez ošetření anebo i s použitím našich přípravků ten účinek už nebyl tak významný. Potom je další skupina rostlin, kde představitelem bylo nebo odrůd, kde představitelem je to RŽT Cesario. Tam byl ten zdravotní stav dobrý, dobře se tam zvládlo i, řekněme, ten stresový účinek. Mělo sice propad ve velikosti zrna, ale to mělo všude, i tam, kde byl fungicid, ale jinak výnosově to bylo velice vyrovnaný. No a poslední byl Partner, velice zajímavá odrůda, která je dost zdravá, takže ten fungicidní účinek na ní moc nefungoval, ale velice dobře zareagovala na vlastně podporu zadržení vody v rostlině. Tam si myslím, že ten stimulační účinek byl velice, velice dominantní. Takže my si děláme takovýhle pokusy a bez ohledu na to, jak to dopadneme, my chceme si přečíst, jak nám ty skupiny odrůd reagují, aby jsme potom k tomu byli schopni dávat poradenství, aby třeba k té dané odrůdě, která nás nepotřebuje, jsme nedoporučovali naše přípravky, které tam nemají význam, a aby jsme nás naopak směřovali tam, kde odvedeme nejvíc práce. To je to, co jsem říkal na začátku, že to souvisí i s tím, aby ten zákazník byl spokojený s poradenstvím a i s tím, co mu radíme ekonomicky, aby jsme neradili zbytečné aplikace. Z toho grafu je zřejmé, že vlastně jsme většinou buď srovnatelný s tím klasickým fungicidním ošetřením, který byl velice kvalitní, tam byly 3 fungicidy,
a že pokud ten fungicid tam šel nahoru, tak většinou z toho, že ta odrůda neměla, to potřebovala, to ošetření silnější, ale my jsme se nikde vlastně v těch pokusech nedostávali pod úroveň kontroly, i když nás ta rostlina v tom daném momentě moc nepotřebovala. Dalším momentem jsou metody naší práce a tady bych vlastně chtěl říct, že jedním vlastně z prvních kroků, který vždycky děláme, že si testujeme ať už klíč ovlivnění osiva anebo kořenů ve fytotronu, ale to už je zase oblast výzkumu a tady bych předal slovo Kamilu Krausovi. Děkuji za slovo. My v rámci vývoje procházíme vlastně všemi fázemi toho vývoje od naprosto primárního, kdy kolegyně Lenka Vinčová v našem fytotronu vlastně v Ústí testuje první mutace jednotlivých přípravků. My v první fázi vlastně rozpustíme přípravek v tom poměru, v jakém by měl potom ve finále jít do polních pokusů nebo do toho následného pokusu. Naaplikujeme to vlastně na testované rostliny ve fytotronu. Snažíme se pokrýt co největší spektrum vlastně rostlin, takže tam máme z jednoděložných kukuřici, pšenici, z dvouděložných většinou řepku a slunečnici a pak sem tam, nebo bychom chtěli přiřadit ještě soju. Vlastně na těchto rostlinách probíhají jednotlivá základní fyziologická, morfologická měření. To je délka kořenové soustavy, hmotnost kořenové soustavy, výška nadzemní části, zase hmotnost, z čehož se zase vypočítává potom poměr nadzemní části k podzemní části a tímto vlastně procesem měříme všechny rostliny. Následně, pokud máme nějaký problém nebo vidíme, že by to chtělo hlubší zkoumání, tak Lenka vlastně odebere tyto vzorky, nasuší je nebo nás nějakým způsobem kontaktuje a my tam zajedeme, odebereme vzorky a analyzujeme potom laboratorně, aby jsme věděli, co se vlastně děje i po chemické stránce uvnitř těch rostlin. Následně, když projdou vlastně tímto cyklem testované rostliny, tak přecházíme do testování vlastně v takovém už provoznějším systému, a to je ve skleníkách. To probíhá vlastně ve spolupráci s Českou zemědělskou univerzitou, kde vlastně já tedy jsem pracovníkem, technikem vlastně odborným a testuji jednotlivé přípravky na různých směsích substrátů. Ať už jsou to specifické, velice sofistikované inertní substráty, které můžete vidět vlastně v levém horním rohu. Tam se jedná o křemičité sklo. Je to sypaná vlastně kultura, která funguje jako mechanická zádrž, aby ta rostlina se nevyvracela, ale má to ohromnou výhodu. Já pokud vlastně naaplikuju chemickou látku na rostlinu v tomto substrátu, tak ta rostlina není ovlivněna žádným vlivem, který by mohl být schován nebo nějakým způsobem vytvořen v jiném sypkém organickém substrátu, který se běžně používá. Následně, pokud vlastně rostliny projdou testováním přes tyto inertní substráty, tak používáme další typy sypkých substrátů, ať už rašelinu nebo nějaké sterilní substráty organického nebo i anorganického původu, velice blízkých klasické půdě. Na těch snímcích můžete tedy vidět v levém horním rohu, tam je kukuřice, na pravé straně jsou snímky brambor v různých vývojových fázích a v levém dolním rohu je směs různých tří vlastně druhů, navazujících na přímo pokusy ve fytotronu, kde vidíme vlastně slunečnici, kukuřici a řepku. Tyto pokusy běží pravidelně, testují se tam různé látky v různých koncentracích a samozřejmě i mutacích. Potom přichází poslední fáze, kdy tedy děláme maloparcelkové pokusy. Ty už má potom v dikci Klára Machová, která kontroluje a dohlíží vlastně na průběh těchto pokusů už v provozním klasickém venkovním prostředí. Snažíme se opět pokryt co největší sortiment rostlinných druhů, ať už je to pšenice, ječmen, slunečnice, kukuřice, brambory. Co vlastně jsme schopni vyhodnotit, tak se snažíme dělat. Do nedávné doby jsme dělali primárně pouze morfologii rostlin jako takovou, takže jsme vyrývali rostliny, kontrolovali jsme kořenový stav, počítali jsme počet odnoží, případně výšku dané rostliny, počet větví, nasazený počet šešulí, pokud se jedná o řepku, délku klasu u obilnin, počítali jsme počty řad v klase zrn a další měření okometrického typu.
Nyní se snažíme přenést tam i tu primární vědu, kdy tedy u těch rostlin odebíráme navážky vlastně vzorků a ty postupují dále do analýz vlastně v laboratoři, aby jsme zjistili, jak se ta rostlina chová i uvnitř a znali jsme její metabolomiku a potom vlastně výsledné chování na danou účinnou látku ve venkovním prostředí. A předávám slovo Jardovi. Samozřejmě, že na pokusnických stanicích si děláme taky maloparcelkové pokusy a já už vlastně od roku 2010 jsem začal dělat pokusy v odrůdách pšenic. Děláme různé věci, ale většinou si tam vybíráme různé odrůdy, který máme na 2 hladinách výživy, extenzivní, intenzivní, aby jsme věděli, jak na té extenzitě, který odrůdy mají dobrou práci a tím pádem i potenciálně dobrou ekonomiku. A na té intenzitě zase, aby jsme se dozvěděli, jak který ty nejlepší odrůdy mají, jak vysoký výnosový potenciál. To jsou 2 hrozně zajímavé informace. Samozřejmě zkoušíme si odrůdy i s dobrým zdravotním stavem, což jsou všechno momenty, které zajímají agronomy z hlediska ekonomiky. Agronom chce mít nepoléhavou odrůdu, zdravou, výkonnou, s dobrou prácí s dusíkem. To je dneska důležitý, aby pracovala i v obtížných podmínkách a měla odolnost proti suchu. No a jinak samozřejmě křížem přes tu výživu nám jdou i fyziologické varianty, kde máme neošetřenou kontrolu, kde odrůdy na sobě vlastně vypovídají genetické informace, ale potom vedle máme auxinové aplikace, kde ředíme auxinama porost a tam ukážou v různém průběhu počasí, vždycky se ukážou nejlíp ty odrůdy, které mají vysoce produktivní klasy. A na druhé straně zase máme podporu tvorby kořenů a tím pádem i odnoží. A tam se nám trošku většinou ukážou ty odrůdy, které mají problém s tvorbou kořenů, protože ty to většinou přivítají a třeba občas i přeskočí ty odrůdy, které v kontrolních variantách vycházely výborně. A to nám dohromady dává komplex informací o tom, aby jsme na poli věděli, co říkáme, protože je důležité na poli vědět, co člověk říká. A samozřejmě průběžně si ověřujeme i účinky protistresových aplikací, třeba i v samostatných pokusech, protože to je pro nás důležitý a to potom zase z toho si odebírá Kamil Kraus vzorky do laboratoře. Jinak máme i spřátelené farmy. Tady vidíte farmu Chmel, kde majitelem je pan kolega Vojtěch Švarc. Je to agronom, který jde velice dopředu, zkouší nové technologie. Takže tam vlastně naše přípravky jsou testované třeba v nových technologiích vedení porostů. Ať už jsou to meziřádkové plodiny a nebo i další velice zajímavé věci, které si myslím, že mají velkou budoucnost. Zvlášť v regionech, kde nejsou ideální vláhové poměry, kde nejsou ideální půdní podmínky, a nebo i tehdy, když začínáme uvažovat o tom, že bychom chtěli trošku mít živější půdu, víc života v té půdě, lepší schopnost sorpce a tak dále. To jsou cesty, které vedou někam do budoucna. Další polní dny si pořádáme, vlastně pořádá Petr Král, náš československý zástupce a poradce na farmě Král. Jak vidíte, je tady poměrně velký sortiment odrůd. A to je zase lokalita, která je pro nás zajímavá tím, že tam je velmi podprůměrná písčitá půda a Petrovi, když tam 14 dní neprší, tak je to opravdu vidět. Tam to sucho velice rychle a tvrdě zasahuje. Takže tam testujeme odrůdy pšenic, aby jsme viděli, jak to umí v suchu. Jaká je ta genetika. Tam ani vlastně moc netestujeme naše přípravky, protože tohle je doplněk našich znalostí o našem poradenství. To je pro nás moc důležitý. A ty samostatné videa se můžete podívat třeba i na YouTube, byť jsou v češtině, ale časem je třeba opatříme i titulkama, nebo se ještě domluvím s Petrem na samostatné přednášce. No a jinak se snažíme spolupracovat v pokusnictví velice úzce
s komerčními partnery, nejenom v České republice, i v zahraničí. To je vždycky ten základ, kdy chceme, aby ten agronom se naučil pracovat s našima přípravkama, aby poznal naše metodiky, aby nám dal zpětnou vazbu a my, aby jsme se zase naučili orientovat se v tom prostředí. To je poctivá práce, jinak to nejde. Potom samozřejmě na pokusnických stanicích, o tom jsem tady mluvil, na YouTube, kde máte nyní možnost sledovat tady tu přednášku, je poměrně rozsáhlý porodenství, který se snažíme dát k dispozici našim zákazníkům. Do budoucna se budeme snažit monitorovat i naši práci v zahraničí, pokud se tam budu fyzicky vyskytovat. A pro naše zákazníky v České a Slovenské republice máme i e-mailový zpravodaj, kde pravidelně třeba upozorňujeme na klíčový moment, že nastala změna, že je potřeba udělat určitý zásah a tak dále. To je hrozně důležitý. Takže děkuji za pozornost a doufám, že se někdy uvidíme i osobně. Mějte se hezky.